Už jsme pokročili. Máme tady už připravenou sadu kompaktů. Ty první tři je to taková menší řada, je to dvojková třída. Nebo dneska kategorie, možná trojková, už oni taky dneska nevědí v tom zákoně, jak to přečíslovat. Tak ty první ty tři jdou současně, jsou trošku pod úhlem, takže aby se to tam nekrylo přes sebe, tak půjdou do Včka mírně. Máme tady modulár a předtím máme strobokompakt, ten odstřílí a pak přes komunikačku prošlehne a ten modulár půjde od středu do stran. Tady už si nabíjíme 63 a pozvolna děláme, plníme si stovkový moždíře.